Přišlo tobě někdy něco takového, jako že policie řešila nějaký tvoje video? Asi jo. S tím Kubátem, jsme se strkali o tu kolu, tak jsem se musel párkrát vidět a to bylo úplně jako pod úroveň prostě všeho. Já vím, že ty si pak daroval na Streamfans Party to tričko Politikolou do tomboly. No, jsem musel sedět u nějakého stolu prostě s nima, s nějakým úředníkem, tak jsem jim řekl, že už tam jako nikdy se s nima nechci vidět a to bylo jako pod úroveň prostě našeho systému demokracie, kdy tam nějaký úředník tě jako předává tvoji občanku tomu člověkovi, který tě někde jako, nevím, jsem to sepsal, nedávno jsem si to čet, když on prostě furt po mně vyjížděl přes ten stůl, říkal, ty smradé, a takovýhle věci. A jsem tam seděl, jenom jsem koukal na toho úředníka a říkám, jak si jít domů. Říkal, no to teda ne, pane Rubeš, vy jste to teď rozjel, tak to taky jako tady musíte. A říkám, ne, já chci všechno stáhnout, pan Kubát mi nic neudělal, ať jde domů, jak si jít domů. Tak bizár to hlavně ta levná kola, že? To ani nebyla originál. Spíše bizár, že jako, mě to je vlastně boost, jo? Že tady prostě nějaký kokot jako na mě křičí přes tu. A já si říkám, tyva, to jednoho dne tady takhle bude sedět moje máma, jako když někdo dá facku a budou se k ní takhle chovat, nebo bude tady sedět holka, který chlápek dá facku a ona se s ním tady bude v občanskoprávním sporu. A největší bizár byl, že ten úředník to nechápal. Pro něj to bylo úplně jako, jo, tady přišla ponožka jedna, ponožka dvě, ty a teď se mi tady pohádají. A bylo mu to jako úplně jedno. Pro něj, my jsme tam byli jenom nějaký jako jedna strana sporu, druhá. A tak to už, jako, tak to jsem tam byl jednou. To jsem pak ti chodí jenom ty doporučené dopisy furt, jako furt. Prostě jenom ty úředníci ti furt něco píšou a něco se tě ptají a ty už si říkáš, že ty vole, prostě já už tam nechci, já už nikdy nechci se vidět s tímhle s tím prostě člověkem a s tím úředníkem.